Ahoj děti, jsme na straně 12, nadepsané B1 pokračujeme druhým cvičením. Tak, čím začneme? Zadáním, prosím, přečtěte si ho. Správnou možnost označ křížkem. Tak co tady vidím? Vidím tady, je tady otazník, takže otázky a v řádku vždycky dvě možnosti. Aha. A ty možnosti asi by rádi odpověděli na tu otázku, ale jenom jedna z nich je správná. Tak tu správnou označíme křížkem. Tak jdeme na první otázku. Které číslo je o dvě jednotky menší než 13? Takže já mám třináctku. Chci číslo menší, takže budu odčítat minus dvě jednotky, takže minus dvě. Třináct minus dvě rovná se jedenáct. Hele, to tady je, to je tahle ta možnost tak, označím, tak takhle to má být, dobře. Hele, že byste to vyzkoušeli, ten zbytek, přečtete, zauvažujete, vypočítáte, vyberete. Hm? Tak jo, přerušte video a za chvíli si porovnáme své myšlenky a svá řešení. Tak, fajn. Druhý řádek. Které číslo je o dvě jednotky větší než 13? Takže než 13, píšu si 13. Má to být větší, takže musím přičítat plus a má to být o dvě větší. Takže plus 2. 13 plus 2 rovná se 15. Hele, je tady taková možnost? Jo, je tady taková možnost. Vezmu třetí řádek. Které číslo je o čtyři jednotky menší než pět? Takže vezmu pětku, hledám menší číslo, tak musím odčítat. A o čtyři jednotky, takže minus čtyři, rovná se jedna. Je tam taková možnost? Je tady taková možnost. Dobře. A jedeme dál, poslední řádek, které číslo je o čtyři jednotky větší než 5, tak to už se nebudu psát. 5 větší plus 4 rovná se 9. Tak to je tahle ta možnost. Tak, já jsem to takhle vyřešil a je to správně. Je to správně. Takže pokud jste vybrali tyto možnosti a označili je křížkem, tak máte celé cvičení správně a já vám gratuluju.